Ne, neapsali jste mi. Napsali. Jo. Neapsali. Jo. Na stream. To bylo úplně jinak. A jo. Vy jste poslali ten vzkaz po Juboxu. No napsali jsme ti ten vzkaz. No a pak jsme ti psali na Instagram. A to je čí tohle, Tomáš? To je ségra. Pojďte. Já myslím, že to je... Ne, to ne. Ježiš, on to ne. Sestra.